Tak, krásný den. Já vás vítám u dalšího dílu volného cyklu Mostění, což je taková série rozhovorů mužů a ženy. A dneska tady moc vítám Pavla Kučeru, kterého jsem oslovila a budeme se bavit o tématu muži a ženy a přechodové rituály, mužské a ženské kruhy a jak vlastně nám to může pomáhat ve zkoumání a dozrávání. A moc mě zajímá téma mužská a ženská energie v nás a jak se to pak projevuje v našich partnerstvích, v mě, v našich manželstvích a i ve vztazích k našim dětem. Já se jmenuji Alena Sátová. Promiň? Jenom jsem říkal hezký den. Já jsem Alena Tardová a v Jižních Čechách tvořím ženské kruhy, různé semináře a provázím ženy přechodovými rituály. Kromě toho taky tvořím silové šperky a teď už dám slovo Pavlovi, aby se představil a řekl nám, čím se aktuálně zabývá, co je vlastně to, s čím dneska přichází. Můžu, Pavle. Hezky, tak ještě jednou hezký den. Já jsem Pavel Kučera, občas mi říká Kůčo. A s čím já dneska přicházím? Tak dneska přicházím s troškou rýmy, tak se omlouvám, když tady budu posmrkávat, protože mám za sebou náročný víkend s mladýma klukama, kdy jsme se právě věnovali tématu přechodu do dospělosti. A jinak to, čemu se věnuju poslední dobou, tak to jsou vlastně kurzy pro muže, mužský kruhy. Teď jsme je převedli do formy online a věnuju se právě kurzu Transition a nějakým děním okolo, to znamená klukům ve věku 16 až 21 let a jejich přechodu do dospělosti. Hodně ke mně chodí poslední dobou tak jako dospělí chlapy, ale vlastně dospělí ženy. No, tak dospělí chlapy, že si potřebují dovyřešit momenty právě toho přechodu, jo, dokončit nějaký rituál nebo rituálně dokončit přechod do další životní fáze. A chodí za mnou ženy, jak mají rozumět těm chlapům a co mají dělat se svýma synama a tak. No, takže hodně se ještě věnuju takovým jako víkendovým kurzům pro otce, syny, otce, dcery nebo matky a syny. A to je většinou věk 6 až 10 nebo 11 až 15 let. Takže to téma mnou hodně prostupuje. A ještě někde vlastně v pozadí a vlastně jsem spolumajitel jedné vzdělávací firmy, takže tam teď jsem trošku poodstoupil, ale občas udělám nějakou akci pro firmní tým nebo pro firmu. Jiří, moc děkuju za uvedení. Ještě než se pustíme hloubš do nějakých rozprav, moc by mě zajímalo, jestli bychom si mohli trošičku vymezit ty pojmy. Jak ty jsi zmiňoval zralý mužství, nebo dospělý ženy, dospělý muži. Co si vlastně pod tím ty představuješ, když budeš používat tyhle ty pojmy? Ať máme tak jako trošku jasný. Jo, jo. To je vlastně taková otázka na dlouho. A já občas používám to zralé mužství nebo vědomé mužství. A pro mě to znamená, že už mám nějak kultivovaný to téma, že vlastně začínám přemýšlet nad tím, že vůbec existuje nějaký mužství a ženství. Dneska jako jsme v době, kdy se to hodně dává do jednoho balíku a spousta lidí, když mě bude slyšet, tak bude jako neženej, protože je to vlastně takový pro někoho zpátečnický trend, to, co já říkám. Vnímám, že každý v sobě máme mužský a ženský princip, a je to vlastně zjednodušení toho, co se v nás děje. A za mě, já bych jako nerad se dneska bavil o tom, o té vnitřní ženě, vnitřní muži. Já bych šel do konkrétna, do toho, co mají dělat muži. A úplně se jako netroufám říkat, co mají dělat ženy, protože to nechávám na vás a na tvých kruzích. Ale vnímám, že chlapi se potřebují bavit o tom, co to je mužství pro ně, jaká je ta role muže dnešní. Protože je to fakt jako citlivý téma a kde si v tom mám najít já tu pozici. A co to znamená pro mě to zralé mužství? Znamená to, že dělám věci vědomě, že jsem si vědomý toho, proč to dělám, co mi to dělá, jaká je moje role muže
a je spousta nezralých projevů mužství, na který jsou ženy i vlastně i muži naštvaní. Proto spousta chlapů a to mužství jako nechce vůbec jako akceptovat. Jo. A radši budu víc v tom ženském principu, nebo to pojďme, buďme jedno, protože se stydím za to mužství. Je to pro mě možná nepříjemná věc, kterou vlastně já nechci prohlubovat a dělat ještě i zvětšovat, ale to je to nezralý mužství. To je to, když jsem ten macho, kdy prostě jsem ten pán světa, pán tvorstva, patriarcha, dejte si za to, co chcete. Za mě to zralý mužství je, že jsem si vědomý jak svého mužského, tak svého ženského principu a není to, celý svět se netočí jenom kolem mě. Jo. Nezralý mužství je, když jsem vlastně malý kluk a potřebuju, aby se všichni o mě starali. Maminka, tatínek, moje žena, moje děti, já jsem středem vesmíru a mohl bych tam mít ještě další věci, ale nejste po 10. hodině. Takže nezralý mužství je pro mě to, když nechávám se unášet dětskýma strategiema, nemám dořešený věci, nedostal jsem se do té dospělosti minimálně psychický. Jo? To, že mi je 18, 30, 50, ještě neznamená, že jsem vlastně muž. A teď už bych se jako rozpovídával dál a dál, tak nevím, jestli jsem trošku aspoň odpověděl. A myslím, že to mají dost podobně ženy, jo? Že zralý ženství, není to vlastně spojený s věkem, jo? To je ještě zajímavý. Ta zralost, jako ona přichází věkem a dostáváme se do té zralosti možná snadněji, když nám je 25, možná snadněji, když nám je 40. A je v pořádku, když mi je 18 a jsem v nezralém mužství nebo v nezralém ženství a užívám si to. Jo. Prozkoumávám a dělám chyby a dělám kravinky a vlastně tak jako žiju. A teď nechci říct, že to, když jsem zralý muž nebo zralá žena, že nežiju, že už jsem jako suchej, staromódní nebo fádní, ale vlastně to prožívám ten život jinak, s jinýma kvalitama. A mě vlastně jde o ty kvality té zralosti. A už to v tom názvu, já už to tam slyším, no, ale chápu, že to je takový možná pro někoho až jako EZO název. Teda pardon všem EZO. Mně přijde, že to je poměrně abstraktní, když člověk už nemá tu přímou osobní zkušenost, jak to vypadá v jeho, konkrétně v jeho životě, přesně, jakoby obecně dospělost, protože jak říkáš, a s tím souhlasím, vůbec to se to neodvíjí od věku, a spíš tak od těch zkušeností a vůbec jako těch uvědomění, které nám tím přichází. Já to za sebe vnímám tak, že až mateřství mi vlastně otevřelo vůbec tohle pole, když jsem si říkala, tyjo, já to s těma dětma nemůžu vydržet, já se z toho zblázním, musím něco dělat, abych se vrátila do klidu a pohody. A vlastně to byla moje motivace, protože jsem se vůbec pustila do nějakého zkoumání sebe a toho, co se děje ve mně. Protože do té doby to vlastně všechno jelo v rámci nějakých automatických reakcí a vlastně jsem veškerou svoji pozornost obracela ven. Já jsem předtím pracovala jako filmová produkční, to znamená, že mojí hlavní náplní práce bylo organizovat natáčení, držet harmonogram smlouvy, řešit prostě rozpočty, odchod být na telefonu a na e-mailu, abych zorganizovala všechny složky, lidi, zdroje, techniku, lokace, prostě všechno. A pak vlastně s dětmi přišel ostrý střih a najednou se ode mě očekávalo, že samozřejmě budu zajišťovat chod té rodiny, ale do toho vlastně budu 100% pečovat o někoho. A pak mi teprve došlo, že ve chvíli, kdy tuhle pozornost neobrátím k sobě, tak to nemůžu nikdy zvládnout. Já jsem prostě během 4 let narodili 3 děti, takže já jsem šla jako z těhotenství a kojení 1, 2, 3, to šla jedno za druhým. A bylo to jako poměrně intenzivní období, kdy vnější okolnosti mě zkrátka dotlačily k tomu, abych se tady na to zaměřila, abych potom byla v klidu a ty děti byly v klidu. Je to jasný. Tím, že mám vlastně syna a dvě dcery, tak i to téma právě, jak se chovat ke klukům, jak se chovat k holkám, jak je vychovávat, jak je nezatížit do budoucna tím, že jim budu předávat nezdravý vzorce, to je jako jedna z dalších motivací, proč se tím vlastně vůbec zabývám. A myslím si, že to asi tohle z toho vůbec nic můžu, že pro ženy je tohle často právě ta motivace. Proč? Jo, protože když je žena několik let na mateřství a každý den zažívá situace, ve kterých jí není dobře, tak jako jeden den prostě pohár přeteče
a buď tady do nemoci, anebo teda tady dojdeme tomu do nějaký proměny a poznání a těch hlubších příčin. A když jsem dělala první ženský kruh ve Strakonicích, což je před 3,5 lety, tak jsem jenom cítila, že potřebuju být prostě v kruhu žen a cítit nějakou podporu, protože už toho bylo pro ně moc. Já jsem zrovna tu chvíli čekala třetí miminko a byla jsem přestěhovaná z Prahy na venkov, kde jsem se snažila zakořenit a bylo to dost náročný období pro mě. A už jenom to, že jsem vlastně si dokázala vytvořit to prostředí, kde jsem mohla spočinout a jenom jako být s těmi ženami a sdílet to, co se který z nás děje v životě, mi ohromně pomohlo a bylo to opravdu takové jako otevření dveří k tomu jako zkoumat ženy a muže z nějaký jako jiný perspektivy, než jenom aha, takže já jsem se vdala, toto je můj muž, já jsem jeho žena. Jo, nevíte to, říkám srozumitelně, ale ještě se potom k tomu můžeme dál dostat. Jak je to třeba na mužských kruzích? Zkoumá se tam právě to mužství a ženství z toho určitě planetárního pohledu? Jo, zkoumá, ale zároveň já už jsem jako deformovaný, že jsem ještě kouč a hodně jako dělám individuální koučování. To já jsem si udělal tady u tebe nějaký poznámky, jo. U toho, co jsi povídala, ale vlastně nevím, jestli se do toho mám pouštět, ale možná jenom lehce okomentuju, že mě to vlastně hezky zarezonovalo. No, že ta z věcí jsi říkala na začátku, že jsi se chtěla jako vrátit do té pohody, jo? Do toho, jak to bylo dřív, tam byla ta potřeba vlastně v nějakou chvíli po dětech. A mně přijde fantasticky, že už se vlastně nikdy nevrátíš do té pohody, jaká byla dřív. Vlastně potřebuješ najít novou, úplně novou podobu. A pak jsi tam nějakou chvíli říkala, že se od tebe očekávalo, že budeš jako zajišťovat ještě s těma dětma. A tak to mě vždycky zatáhá za uši. Jako ode mě se očekávalo. A kdo to byl? Moje okolí, moje rodina, můj muž, jo? A ta společnost. Kdo to vlastně ode mě očekával, že já vlastně budu dělat to, co jsem dělala dřív v tom, ty jsi byla hodně, já bych to nazval, v tom mužském principu. Jo? V tom jako jedu v tom výkonu, buduju si kariéru, jsem jako fantastická výkon a je mi v tom dobře, jo? Ale pak přijde ta rodina a najednou zjistím, že to nejde skloubit, jo? Že mám děti a tady vlastně dávám nějakou poměrně hodně energie těm dětem a už jako nemůžu být ještě super máma a ještě do toho super výkona a vydělávat prachy. Jo? To, když jako sklouznu zpátky do tohohle, tak mě to zničí, jo? A to je, jak jsi říkala, jednou přeteče ten pohár, tak to je přesně ono. A v nějakou chvíli přijdu pak mezi ty ženy, kde jako dokážete v nějakou chvíli si dát ten ženský princip a já to vlastně pustím jako žena a najednou je v tom dobře. Najednou přichází ten klid, mír a řeknu si, aha, a proč já to jako nezažívám? Akorát se otřepu, vylezu z červeného stanu nebo z ženského kruhu a přijdu do té džungle, kterou tam mám, teď ty děti tam skáčou a muž po mně chce a společnost po mně chce a všichni něco ode mě chtějí a je to ode mě očekávaný. A je otázka, jestli si jako dovolím vystoupit z tohohle stereotypu nebo z toho očekávání a jít si tou jinou cestou, protože když zase skočím do extrému a budu se jenom vznášet na obláčku a sedět vedle krystalů a to je možná to, co si někteří představují pod pojmem ženský kruh, tak když to jako fakt přeženu v tomhle a nebudu ukotvená, tak zase jako nepřežiju, pokud nebudu mít chlapa, který to bude respektovat a bude fakt jako řekne, hele, tak si to nějakou chvíli prožij, až se stoupíš zase jako na zem, tak tě tady uvítám a budu moc rád, jo. No, že to je jako veliký téma. A ta tvoje otázka, jestli řešíme mužský ženský princip na kurzech nebo na mužských kruzích, tak jo, objevuje se tam hodně a vlastně hodně mužů, který chodí, který už přijdou a potřebují sdílet s těma chlapama, tak přicházejí, protože mají třeba hodně rozvinutý ten ženský princip. Nebo narazejí, protože jsou v tom mužském principu a zjistí, že to nefunguje. Jo, že jsem jako tvrdej, nějaký věci nevidím, neumím projevovat emoce, neumím věci říkat a najednou mi žena řekne, že mě opouští.
a já najednou se probudím, dostanu fakt jako políček nebo někdy ráno pěstí a dívám se okolo sebe a říkám si, aha, tak proč jste mi to neřekli, že je něco blbě. Jo, protože jsem v tom zúženým, mužským, tady je výkon, tady je práce, tady mi není dobře, tak to nevidím a valím. Jo, protože za to mě někdo ocení a to je ta moje cesta, tam jsem užitečný a to mi všichni říkají a to se vlastně v dnešním světě má, ne? Když mám jako hodně peněz, mám fantastickou práci, mám ten kariérní růst, jo, tak to je za co mě jako oceňujou a já vlastně nevidím ty lidi okolo mě. Je sice pro mě nejdůležitější rodina, ale abych tu rodinu, tak tamhle mám tu práci, jo, jakože to vlastně nevidím ty věci a začnu je vidět v momentě, kdy o ně přijdu. Nebo když mi někdo dá fakt ten políček a já vlastně, pardon, čumím jak vyvraná myš a říkám si, co je blbě, tak pojďte s tím něco dělat. A nevidím, že už ta moje žena mi 5 let říká, já potřebuji s tím něco dělat. A začnu to slyšet až v momentě, kdy ona přestane mi to říkat a vzdá to. To je velmi častý scénář. Jo. A já vlastně se pak probudím a chci s tím něco dělat a jsem naštvaný, když ta moje žena už s tím nechce nic dělat. Ale ona už dávno nechce. Tak to je někdy, to je jedno z témat, co řešíme, když ty chlapi jsou hodně v tom mužském principu. A nebo naopak, když jsou hodně v tom ženském principu, jsou naladěný, emotivní, ale nejsou ve své síle. To je jako další zase jako divno pojem. A nejsou tam nachystaný převzít odpovědnost za svoji ženu, za svoje činy, nejsou vlastně v té dospělosti, nejsou nohama pevně na zemi a je fantastický, že umějí skvěle masírovat a že jsou, umějí brečet a umějí prožívat věci, ale neumějí být potom tou oporou a potřebou vlastně to řešit se svojí partnerkou, potažmo s maminkou, protože je nikdo nepostavil na nohy, chyběl tam ten táta a to už zase se dostáváme do dalších, jako, do dalších oblastí. No, takže řešíme to, řešíme to. Zajímavý ještě je, že teď se zrovna včera vlastně večer nám skončil mužský kruh, tak vypadá to, že příště se budeme bavit o tématu, nebo možná ještě máme jako diskuzi, který téma to bude, ale jedno z těch témat je, proč nemůžu zažívat a to, co zažívám tady na tom mužském kruhu, to bezpečí, sdílení, proč to nemůžu zažívat ve své rodině s lidmi, kterými jsou blízký a znám je mnohem víc, než tady ty chlapy. Jo, že včera jsme končili s tím, že jsme jako tady x chlapů, který se vlastně někteří nikdy neviděli. Měli jsme tam pár nováčků, který vlastně tam přišli poprvé. A já dokážu v tom mužském kruhu se otevřít a cítit takový bezpečí a důvěru a otevřít se s věcma, se kterýma se nedokážu otevřít jako před svojí ženou, před svým tátou, před svýma blízkýma. Za mě je jako dobře, že všechny věci jako nenahrnu na svoji ženu. A je dobře, že je tady vyhrnu ven na mužském kruhu. Ideální by bylo, ale kdybych to dokázal říct svýmu tátovi, svýmu bráchovi, nebo chlapům, který prostě jsou vedle mě a se kterýma třeba pracuju a tak. No, tak já se omlouvám, já občas, když mluvím, tak mluvím dlouho a rozvitě, takže končím. Já jsem se ještě chtěla jenom vrátit k tomu, já myslím, že častokrát to téma máme společný v tom, že převezmeme ty vzorce a jedeme v tom, ano, je od nás očekáváno a tak se tak jdeme chovat. Samozřejmě záleží, jaké jsou naše přímé zkušenosti z rodiny naší, že jo, primární, ale třeba já jsem v jeden moment se přestěhovala s mým mužem k jeho rodičům a já jsem prostě přijala jejich vzorce, protože jsem se ocitla v jejich prostředí, na jejich území, v dennodenním kontaktu, vznikly tam různé vazby a závazky a já jsem chtěla zapadnout a tak jsem se začala chovat tak, jak by se měla chovat správná žena v jižních Čechách prostě. Ale prostě nemůžu popřít sama sebe, takže to samozřejmě vedlo ke konfliktním situacím. A v mém konkrétním případě já jsem prostě začala dělat ženský kruh jako únik. To nebylo jako, že jsem v přebytku ženské energie a chci to sdílet s dalšími ženami. Mně to zoufale chybělo, mně prostě bylo tak nedobře, že jsem tohle měla jako cestu. K tomu se ale ještě připojilo to, že já jsem přesně byla zvyklá na ten výkon,
A najednou na té mateřský, jako můj muž nepřišel a neřekl, je, ty jsi to tak tady krásně zvládla s těma dětma a ty jsi tak výkonná, že jsi jim zvládla utřít zadky, udělat kašičky na klid, je miliardakrát přebalit a tak dále. Ne, vlastně to se bralo jako samozřejmost a já jsem sama tomu nedokázala dát tu hodnotu, tu váhu. Teď, když se s někým bavím o tom, co jsem prožila v posledních pár letech, tak já vidím a jenom vlastně stačí, když jenom jedu s dětma na návštěvu k mým rodičům, se kterýma se nevídáme tak často a najednou je vidět ten jako ohromný šrumec a balík energie, kterou já přivezu v autě s těma dětma, co všechno se musí řešit prostě na x různých rovinách a jak já vlastně jsem jako máma, že jo, v tom napojení s dětma, tak já jako už, je to ta produkční práce v ledě modrým, prostě mě paralelně jede prostě co všechno, kdo potřebuje, co musím zařídit, na co nechcem zapomenout. A tohle to vlastně držet to několik let je fakt náročný. A máma, to znamená být, že jo, 24. Ty dá platit do oka, potřebuješ odpověď. Nebo to zvládneš. Nesmíte se koukat. Normálně ji pochovej, je to v pořádku. Čau. Hele, a za co by si chtěla, aby tě muž ocenil? No... Hele, já jsem to vždycky vnímala tak, že potřebuji vlastně zvnějšku potvrzení, že jsem dost dobrá. Jo? A to je moje téma prostě. Který teďko nahlížím, je to zrovna to, čím se aktuálně zabývám. A počkej, já asi tu Teresku jenom dám pryč. Ještě se k tomu vrátím, jo? Moment. Teresku jen nebudem to dávat do toho. Takže si to půjč, ale... Já bych teď mohl vyplňovat čas něčím, že tady Alena není. Tak já prostě vás doufám, že tohle zažíváte, že to chápete, protože to je krásná ukázka toho, jak maminka potřebuje opečovat své děti. A je to v pořádku, protože kdyby teď on řekla, nechte mě bejt, nerušte mě, tak je odmítne. Tak my si dáme chviličku, a už je tady. A možná se budou chodit. No. Jo, zrovna říkám, že to je, za mě je to úplně v pořádku, protože dáváš tu plnou lásku jim, ne nějakému cizímu chlapovi a cizím lidem. To je jako fantazie, takže super. Někdy, jako když je to opakovaně, tak je to dřina, ale pro to dítě je to nejlepší, co můžeš udělat. No, tak já jenom řeknu tu svoji aktuální cestu, protože to je téma, který mu se prostě věnuju a narazila jsem na to i díky tomu, že se snažím vlastně nějak budovat prostě svoje podnikání. Nechci se vracet k filmu. Vlastně pokračovat v tom, co jsem začala tady v jižních Čechách. A vlastně vnímám to, jak je třeba pro mě náročné nastavit si ceny, tak abych byla s tím v souladu a zároveň vydělala. Jo? Tak a proto mě to přivedlo k té otázce sebehodnoty. A vracím se ke svým rodičům, ke svýmu tátovi, který prostě, tam to bylo přesně, musíš se dostat na prestižní školy, aby z tebe něco bylo. No. To si nesu. No, mě se tam zase odevřela spoustu jako témat hezkých. Jedno z témat je, jak se chovám v rodině svého muže a mohli bychom se jako jít potom, jak se chová on, jo. Jestli se chová dospěle, nebo jestli se chová jako dítě, když tam přichází a jestli vyhrajete hru těch vašich rodičů nebo jeho rodičů a co by dělalo, kdyby on jako se začal chovat dospěle s dospělou ženou a vymezil si hranice. Tak by to něco vyvolalo, něco vyvolávalo, jasně, tak to je jako velký téma, tam nepůjdeme. Zaujal mě ten výkon, že vlastně si říkala, on mě neocenil za to, že tady uklidím, že se postarám o děti. A to je pro mě, já třeba když dělám kurzy s tátama a dcerama, tak v momentě, kdy začnu svoji dceru a potažmo i ženu, oceňovat za ten výkon, tak to je vlastně jako mužský princip. Já v nich buduju ten mužský princip. A je jasný, že potřebuješ, abys přežil na tomhle světě, tak potřebuješ mít ten mužský princip. Ale když ho jako přeženeme a on je jako přepujelej, tak vlastně nám to něco dělá. A
A ty jsi to moc hezky řekla, že to v tobě začal budovat táta. Jo. Udělej si školu, buď abys něco byla, a vlastně to dotýká se to té sebehodnoty. Jo. Téma, který řešíš, je, jestli si dokážu říct o cenu, jestli si dokážu vydělat, jestli se o sebe dokážu postarat sama. To tam vlastně je, ale ty máš svýho muže a ten má s tebou děti a ty bys měla dělat to, co tě baví, takže on by tě měl oceňovat ideálně, ne za to, že jsi jako výkonná a fantastický superman. Já si pamatuju, když ještě jsem svý bývalý ženě vždycky říkal, no ty jsi úžasná, jak jsi to tady všechno zvládla, jak jsi to udělala, a ona mi řekla, ale já ti na to píp, jo? Já nechci být ta super, a já jsem tomu nerozuměl, protože v té době jsem to nechápal a dělal jsem strašný boty. Jo? A protože jsem si říkal, že tě oceňuji za to, jak jako fantasticky děláš, protože já bych chtěl, aby mě za to někdo ocenil. To je jako moje cesta, to je ten mužský princip. Jo? Ale já bych měl ocenit tebe jako ženu za to, že teď držíš svý dítě, ať vedeš rozhovor a usmíváš se a jsi u toho krásná. Ale jasně, že to každému nestačí, protože já nechci být jenom krásná, já nechci být ozdoba. A to není o tom, že jsem ozdoba. Ale v momentě, kdy ty budeš jako žena jako ve svém ženském principu, v tom zralým, tak ty věci budeš zvládat s takým jako nadhledem. Uděláš to, co je potřeba, ale když tam bude muž, tak bude dělat ty věci, mužské věci, co má dělat on. A ty můžeš kvíst a být jako šťastná a spokojená. To je pro toho pro mě jako pro chlapa, mít vedle sebe usmělou, spokojenou a láskyplnou ženu, která celý ten dům, byt, okolí, můj život jako rozsvítí, tak to já chci. Já nechci prostě výkonnou, že to si můžu najmout uklizečku nebo kuchařku, jo, můžu žít se svým kámošem, jo, to je jako, buď to budu oceňovat ten výkon, a nebo budu oceňovat to navíc, jo, to, co já jako chlap neumím. Když se podíváš na mužský byt, tak ten velmi často, pokud ten chlap není dlouho sám nebo není v ženském principu, tak je to velmi často jako šílený. A pak se jenom pozná, když tam najednou přijde ženská a jenom takhle položí sem svíčku, sem kytku, sem dá něco hezkýho, tady to trošku přerovná a najednou, jo, to je jako domov. Jo. Už to jako voní tím domovem. To je to, co vy umíte fantasticky. A teď nechci jako říkat, ženský, buďte doma a mějte nádobí a starejte se o děti a dělejte jenom tohle. To o tom není. Já říkám, jako používejte ten dar, který máte, to je ten ženský, zralej ženský princip, protože když ho mám nezralej, tak to je buď to, že ho vůbec jako odmítám, anebo že jsem v něm utopena. Jo? Že jsem buď to moc jako ve vzduchu, a nebo ho úplně odmítám a nechci ho, protože nechci tu batikovanou sukni a radši budu chodit jenom v kalhotech, aby si u mě nikdo neřekl, že jsem fňukna a že mám na sobě něco růžového. A někde to mezi si potřebuji najít to, co je moje. A možná, že to bude to, že si vemu od tebe silový šperky, kterými dodají to sebevědomí. Že sama sobě se cítím jako krásná a vyladěná. A není to jenom, že mám zlatý šperk, nebo že to je fakt krásný, ale je tam ještě něco jako navíc. Jo. Já k tomu jenom řeknu to, že ono to jde paralelně. Já nemůžu v tuhle chvíli v mojí situaci vlastně nemůžu očekávat, že můj muž a jeho rodina se jako takhle přicvaknou a najednou jako opustí, v čem se prostě žije desítky a stovky let. A vlastně vnímám to jako tu svoji zodpovědnost, protože já jsem teď v procesu zvědomování toho, že ta moje hodnota se neodvíjí od toho, jestli je tady uklizeno nebo ne, a tak dále, a tak dále. Ale to je prostě něco, co nám, že jo, já jsem si to nepřinesla ze svojí rodiny a vím, že to je téma prostě nejenom žen. A samozřejmě... Ta cesta taky není, že jako uteču a budu, dělám si svoje živobytí, a budu výkonná a tím dostanu tu sebehodnotu. Jo? To je zase jako únik na druhou stranu. No jasně, já jsem to právě zavnímala ve chvíli, kdy moje motivace byla chci se uživit a vydělat si peníze, abych vlastně mohla být nezávislá na tom chlapovi. Tak jaká byla reakce? Můj muž řekl, no tady nebudeš prostě, ne, nebudu hlídat děti, aby ty si tady mohla, nevím co, psát webový stránky, prostě na to zapomeň. A byla to jeho, on ani, že on nevěděl tu moji pravou motivaci, to mě to vlastně došlo až v průběhu.
když jsem si říkala, tyjo, ale to jako, to nemá cenu. Já se tady prostě budu po nocích vyšťavovat, pak akorát druhý den jsem prostě vyčerpaná a nemůžu se věnovat těm dětem. To znamená, nejsem ani tam, ani tam, že jo, nemám ani práci, ani tu péči, nejsem schopná dát. Takže tohle se prostě v průběhu mění, proměňuje a přichází s tím spousta uvědomění, proč to tak je. Proč to tak je? A vždycky znova a znova se vlastně vracím k tomu, že se vlastně učím ten pocit, že stačí jenom tak bejt a už to je dost dobrý. To je vlastně něco tak jako úplně z jiný planety, že je to skutečně práce. To tak jako zvláštně, ale třeba pro mě jo. No, tam by bylo ideální, kdyby ti ten muž jako pomohl jako plnit tvůj sen, to, aby tě to nabíjelo. Jo? Takže jestli to bude to, že si uděláš webovky, že si budeš dělat čperky, že si budeš dělat ženský kruhy, ještě to přinese peníze, fantazie, ale není to, že musíš. Musím to udělat, aby jsme se uživili. Musím to udělat, abych se cítila jako hodnotná. Jo? To je pak vlastně průšvih. Ale když tě podpoří v tom, to, co ty ráda děláš, tak to by mělo ideálně být. Veme si ty děcka a řekne, teď si vem čas na sebe. Jo. A jestli to bude zrovna, že si vlezí do koupelny a napustíš si plnou vanu a budeš si číst knížku a pít šampaňský, nebo jestli si zajdeš na masáž, nebo jestli si zajdeš projít, nebo jestli pojedeš s kámoškama někam, nebo jestli si uděláš webovky a budeš si dělat to, co tě baví, okay. Je potřeba, aby to bylo vyvážené. A to někdy jako chlapi zapomínáme, ten čas jako dát tý svý ženě. No a teď mě teda zajímá, když to takhle na těch mužských kruzích otevíráte, tak předpokládám, že tam přijdou muži, kteří už jako chápou, že je třeba potřeba, nebo že by i chtěli sami něco změnit, tak v jaký fázi vlastně tobě přichází třeba na první mužský kruh? Jak se to vlastně stane, že je to začne zajímat? Ale někdy přijdou z toho důvodu, že zkoušeli psychologa a zjistili, že už to jako není jejich cesta. Jo? Někdy tam někdo pošle, jim to doporučí. Někdy se společně jako potkáme, jako nejčastější je na nějaké osobní doporučení. No, když se s někým bavím, ty chlapi někdy cítějí, že tam někde něco je a já se tomu nevěnuju, tomu mužství. Jako, vlastně mi to nějak funguje v tom životě, ale nejsem úplně spokojený. Jo? Nebo nevím, něco se děje a nerozumím tomu. A tak si je to plně vlastně tak jako přitažlivý trošku. No, pro někoho to je úplně odpuzující, co tam budu dělat s chlapama, ale když ty chlapi přijdou, tak vlastně zjišťují, jak je ulevující moc být otevřený, protože my co sdílíme, jak tam zůstává, to asi máte i v ženských kruzích, to se jako nevynáší. A já zjišťuju, že mám nějaký problémy, vlastně není nic neobvyklýho, že ty ostatní chlapi mají mnohdy dost podobný problémy a možná ještě větší. A že já se mám vlastně docela dobře v tom svým životě. Pak zjišťují, že tam mají nějaký svý bolavý místa, o kterých jsem vůbec nevěděl. A vlastně mi začínají dávat smysl to, co se mi děje. A teď to začínám tomu rozumět, aha, tak já jako ještě nejsem puštěný od maminky. Já mě vlastně to jako něco dělá, to s tou mámou. Jo. A mě vlastně něco dělá i s tím tátou. Jo, a teď vlastně ještě objevují ty témata, protože některý chlapi si jako přečtou knížku o mužství a zjistí, jako kolik tam je věcí, kterými nikdo nikdy neřekl. Některý vlastně až tam zjistí, že existují knížky o těch věcech. Jo. Protože my vlastně jako chlapi jsme velmi často učení k tomu být samostatný, výkonný, postarat se o sebe, jo. Mít tu kontrolu a trošku se bojím všeho cizího. Někdy se ty chlapi naopak jako tohodle bojí a jedou v tom, snaží se jako najít tu jinou cestu a více baví s holkama, takže jejich nejlepší kámoši jsou holky a tam jim to nějak jako funguje, ale vlastně jim to úplně nefunguje v tom vztahu, protože jako nejsou dostatečně chlapi. Jo, ale jako co to znamená? Teď jsem ulít od toho, s čím tam chodí a často mi tam ještě chodí chlapi, kteří zažili nějaký mužský kruh. Mužský kurz. Jo, takže už jsou na cestě a přijdou s tím, že mě je vlastně dobře v tom kruhu chlapů. A občas tam padá, hele, já jsem vůbec nevěděl, jestli dneska přijdu, protože jsem byl fakt vyřízený, unavený. A za ty 2,5 hodiny říkají, no já jsem jako fakt rád, že jsem tady byl,
protože já jsem zase nabitej a chlapi, mám vás rád. Jo, a když se můžeme obejmout, tak se obejmem, což ty chlapi taky ne vždycky dělají na začátku, než zjistí, že to je docela fajn. A zároveň, když je to online, tak říkají, já bych tě rád obejmul. Jo. Že to je vlastně i ten chlapský dotek je fakt fantastický. Jo. No, dneska to má někdy jakou tu konotaci, jestli nejsme nějaký jako divný. Ale když si vzpomenete, jaký to je, když vás někdo obejme, ještě jako táta, já když jako muž si vzpomenu, jaký to bylo, když mě obejmul táta, nebo když mě obejme někdo, s kým se jako fakt můžu obejmout, a to chlapský obětí má velikou sílu. Jo. Jinou než to ženský. Jo. Vůbec tam není žádný jako sexuální podtext. Je to bomba, je to fakt spojený s nějakou energií, s nějakou blízkostí a tak. To jsem se zase rozplkal a no, tak s tímhle přicházejí muži. Mě by zajímalo, jaká teda byla ta tvoje cesta, protože já jsem sdílela, jak jsem se dostala k ženským kruhům a co vlastně byla moje primární nějaká motivace pro toto. A i teď to vlastně vnímám, že ty ženský kruhy, ano, dělané pro ostatní ženy, ale hlavně dělám pro sebe, protože vím, že to potřebuju. A v jeden moment vlastně já tam hraju obě ty role, jakoby ty mužský i ženský poloze, protože já to celý připravit, zorganizuju, držím ten prostor, ale zároveň jsem tam ta účastnice a můžu se uvolnit a sdílet a v jeden moment vlastně vypnout tu mužskou složku, protože jsem v tom bezpečném prostředí. A přesně, my tam přijdem unavený, vyčerpaný, ženský strhaný a odchází prostě zářící ženy, které se pomalu znášejí. To je jako, opravdu stačí poměrně malý čas. A ta proměna je zásadní. A dostali jsme se k tomu, že si to zkrátka musíme zorganizovat. Nemáme to běžně jako součást toho života. Jako já právě říkám, že jít na kafe s kamarádkou je skvělý, je to důležitý, potřebujeme to. Ale na ženských kruzích se dotýkáme těch témat úplně v jiných hlubinách. A souhlasím, že většinou se tam že potkají ty lidi, kteří jsou v rezonanci v těch tématech. To znamená, že buď to taky řeší, anebo už to vyřešili a můžu těm ostatním ženám vlastně poskytnout inspiraci a nějaké jako svoje zkušenosti, jak tím třeba projít. Ale mě právě zajímá, jaká je teda ta tvoje cesta a proč si těm mužským kruhům věnuješ a jak jsi se třeba ty dostal na svůj první mužský kruh. A já to zavřu dveře, abych tady neměla Elzu a Anu. Já začnu povídat, ty zavírají dveře. No, já jsem se vlastně k tomu tématu mužskému vědomně dostal až na prázdninovkovém kurzu Quo Vadis. Někdy v roce 2013, kdy mě chlapi oslovili, abych s nima dělal kurz a že ho uděláme dlouhej, desetidenní, dřív probíhal krátkej. Tak tam jsem se dostal k tomu tématu mužství a já jsem si do té doby říkal, že to mám jako v pohodě. Jsem nějaké věci zažíval ve scoutingu, v kanoistice a myslel jsem, že mám jako všechno vyřešené, že jsem vlastně cajk. No, a vlastně to nějak fungovalo a žil jsem si v té energii toho bojovníka, milovníka a tak. A dostal jsem se na tyhle ty kurzy, kde jsem najednou začal poslouchat chlapy, jak povídají, a uvědomil jsem si, jak je důležitý to sdílení. Já už jsem jako věděl z jiných kurzů dřívejší, že někdy dostávám odpověď na svoje otázky skrze příběhy druhých lidí, že stačí poslouchat a že si to v tom dokážu najít. A tady ta mužská, to mužské sdílení bez těch ženských mě vlastně učarovalo. Protože stačí fakt, když je jedna žena i v místnosti, jo? I na tý, třeba u nás, já si myslím, že i když chlapi jdou na kafe, tak se dokážou dostat velmi do hloubky. A jediný, co je rozptiluje, je to okolí. Jo? Takže když tam projde servírka, tak spousta těch chlapů jako najednou se jako naprsí a už se chovají jinak. Jo? A tady vlastně v tom kruhu nebo na tom mužském kurzu jsou ty chlapy odstřižený, a jsou tam jen, a vlastně nemusí hrát ty role. Nemusím hrát toho, který to všechno udrží, který je ten otec od té rodiny, všechno ví. Jo? To, co se ode mě očekává od toho okolí, nebo co si často já sám nakládám, že se ode mě očekává. A můžu jít do těch svých hloubek, do těch svých zranění, tak tam já se s tím setkal poprvé. A já vlastně jsem nezačal dělat mužský kruhy hnedka, já jsem jenom pokračoval v tom mužském kurzu, který jsme dělali každý rok. A začal jsem
se věnovat vztahu se svým synem. Nebo jsem si říkal, aha, do pytle, když vidím u těch chlapů, jak spousta z nich řeší mámu a tátu ve 40 a jak jsou na ně naštvaný, jo, a tak jsem říkal, já vlastně nechci, aby můj syn, který mu v té době bylo 5, tak aby byl na mě naštvaný, protože jsem taky sám z rozvedené rodiny a byl jsem naštvaný na svého tátu, když jsem mu miloval. Jo. Ať byl, jaký byl, byl fantastický a zároveň měl spoustu věcí, za které by v té době potřeboval jako dostat leponě. Jo. Ale on to neuměl jinak. Jo. A to já jsem nevěděl. A říkal jsem si, nechci, aby můj syn se mnou měl jako, abych mu ubližoval. A jak to mám vlastně dělat, protože mě to nikdo nenaučil. Tak jsem začal jezdit na nějaký akce s ním a zjistil jsem, že se tomu vztahu jeden na druhého nikdo nevěnuje. Jo? Že věnujeme se třeba řemeslu nebo věnujeme se nějakým aktivitám, ale ne toho, jak funguju se synem. Takže já jsem začal dělat tyhle ty otcovsko-synovské kurzy a tam jsem si začal s chlapama povídat a vlastně začal dělat takové kruhy na tom kurzu. Jo? Že jsme s klukama a večer se sejdeme chlapy a vybalíme ty témata. Jo, a vybalíme témata ideálně k tomu otec, syn. Jo, ale oni z toho stejně vylejzali, to jako s ženou a ona mě k tomu nepouští a já mám takovýhle věci a tady mám milenku a tady mám krizi středního věku a tak to tak jako lezlo. A vlastně začal jsem dělat kurz zralý mužství, se to jmenuje, protože jsem hodně dělal s těma lidma z biznisu a vlastně až díky teďkom koroně, protože mi začali psát chlapi, hele, my se chceme sejít, nebo já potřebuji s někým sdílet. Jo. Jak jim to chybělo, byli zavřený, zase říkám, tak děláme online mužský kruh, ale to je divný. Jo. To prostě není ono, to já vás potřebuji vidět, já vás potřebuji slyšet, vnímat, cítit. A tak jsme zkusili online mužský kruh a ty chlapi, co to nezažili, ty jako silný mužský kruhy, nebo možná je zažili, ale nešlo to jinak, tak vlastně jim to přinášelo tu kvalitu stejnou, jako kdyby jsme seděli v jedné místnosti. Takže od té doby já jsem začal dělat jako aktivnějíc mužský kruhy a děláme je každý 14 dní, teď jsme vynechali v prázdninách. No. A je to pro mě síla a vlastně někdy je to, že nějaké věci já tam povídám, něco jim, nějaký téma nastíním, ale někdy jenom mluví ty chlapy a jsme tam si rovni, jo? Že není potřeba, že já vedu mužský kruh, tak bych měl být ten nejchytřejší na světě a ke všemu se vyjádřit. Tak ty chlapy sdílej a oni už jako, tam chodí dlouho, jak už to umějí. A dávají si občas jako zpětný vazby nebo říkají věci, které bych já třeba nevymyslel. To je fantastický. Takže k tomu, tak já jsem se dostal k mužským kruhům přes ty mužské kurzy. A vnímáš nějaký posun, sdílej třeba, jak jim to jde v rámci těch partnerství, když teda chodí takhle na mužský kruhy, dozvídají se i, jak to mají další muži a společně tam dozrávají, možná procházejí přípravnýma rituálama, jedou na tvůj kurz a podobně. Jak třeba je to posouvá v těch vztazích se ženami? Ale u každého to je různý, jo. Jsou tam vlny a je to zajímavé to sledovat s odstupem času, jo. Že to není jako přijdu na mužský kruh a po jednom kruhu si všechno vyřeším a je ze mě zralej muž a ode dneška dělám všechno dobře. Ale já vlastně si uvědomuju, jaký dělám chyby, co dělám jako blbě, co nedělám vůbec a co dělám dobře. A beru si ty věci, co ostatním fungují a zkouším je. A ne každá věc mi funguje. A ne na každou věc mám jako energii, jo, nebo odvahu. A někdy narážím znova na své bolesti, které mě nepouštějí dál, tak o nich mluvěj a vlastně znova si řeknu, je to takový jako, tak to zkusím ještě jednou, nebo to zkusím ještě jinak. Jo? Že někdy vlastně je vidět, jak ty chlapi se snaží na tom vztahu makat, že to je pro ně důležitý. Ale ne vždycky jim to jde. Nebo vlastně pak řeknu, hele, já takhle se snažím a najednou ona mi do toho hodí vidle, nebo prostě se děje tato věc a já přijdu a zase si uvědomuji, no, já jsem se přišel z práce, utahaný, zase mi nějaké věci nefungují a zase potřebuji do toho dát tu energii, protože my to nemáme naučený. No, my vlastně jako nevíme, jak se mám bavit se svojí ženou, jo, jak ji mám vlastně jako opečovávat, protože často, když mám nějaké zranění, tak potřebuji, aby někdo se staral o mě.
Jo, mám energii jenom sám na sebe a ještě bych chtěl od ostatních. A kde mám vzít tu energii, abych jako dal do pořádku sebe a vlastně ještě pečoval o ženu, o děti, o práci, o firmu, o tým, jo? Jakože toho je vlastně spousta a potřebuji někde umět pustit. Tak super, že pouštěj tady, ale je vidět, že zároveň si uvědomuji, že je potřeba makat s těma ženama. Jo? Takže některý přijdou s fantastickým nápadem, jo? Že třeba říkají, hele, každý večer si dáváme s ženou pro sebe. A fungovalo nám to o prázdninách, teď už nám to zase nefunguje, protože do toho přišla práce a tak. Dobře, tak si to budeme dávat třeba třikrát v týdnu. Takže potřebuji na to makat, že to je fakt práce. Tady jako jsem schopnej investovat energii a čas do toho, abych měl dobrý vztahy se svým týmem, se svým šéfem. Jsem ochotnej investovat aspoň zlomek té energie do toho, abych měl dobrý vztah se svojí ženou, se svýma dětma. To velmi často zapomínáme. Přijdu domů a vypnu a vlastně nechci. Nestuduju, nečtu, nezajímám se. Víc se zajímám o cizí lidi, který vlastně pro mě nic neznamenají. A to je vždycky to uvědomění veliký. Když co je pro tebe důležitý? Samozřejmě rodina, děti, manželka, jo? Ale většinu svýho času a energie investuju do někoho jiného, do něčeho jiného. Takže tyhle ty uvědomění jsou pro mě jako vždycky taky ta oklepace, aha, no tak dobře, tak začnu. A někomu to fakt funguje fantasticky a vlastně pak nemá potřebu už dál třeba chodit na ty kruhy, jo? Nebo přijde jednou za čas, že si řekne, co je zase jako novýho, kde jsem polevil, možná se podělí o tom, co mu funguje a to je fakt super. Že to není jenom banda zoufalců, ale jsou to chlapi, který jim většina věcí funguje, ale dokážu se bavit o tom, kde ještě bych to mohl vylepšit, jo, co by se ještě dalo posunout. A to mě jako fakt bá. No a když se zeptám teda, jak to máš v tom svým svém případě, když se tím tématem už několik let zabýváš, jak to teda vnímáš a umíš se opečovat tak, aby si potom mohl opečovat o tu ženu v tom partnerství? No, to je jako vtipný, protože já teď v partnerství nejsem. Já jsem vlastně rozvedený a dokončuju teď nějaký věci, že doprodáváme dům a no, jako douzavírám si nějaký věci a vnímám, že v tom dalším mým partnerství mi chybí ta neuzavřenost. Jo. Takže potřebuji dokončit, potřeboval jsem si hodně vyléčit věci sám v sobě, protože jsem si uvědomoval, že přesně jedu v tom potřebu, aby mě někdo opečovával. Jo. A když už jsem si říkal, že už to mám dávno vyřešený, tak zase se mi tam kousek objevil. A já teď vlastně měl jsem období, kdy jsem hodně hledal a hledal jsem tu ženu, ze kterou bych byl, a vnímám, že to nebyla ta správná cesta. Jo? Že potřebuji teď být chvíli fakt sám. Být sám a najít si tu sílu sám v sobě. A myslím si, že už se mi to jako daří. Jo? Takže teď to nemám, že bych prostě byl na lovu a mám to tak jako nechávám věci být a zároveň některé věci dokončuju. A co mi pomáhá je to, že si nepřipadám rozbitej. Jo, že dřív jsem měl tu paniku, teď budu sám a na věky budu sám a co se stane a kdo se o mě postará, jo, nebo budu jako už zemřu jako samotný muž a jak to mám vlastně, je to, že já můžu se bavit s chlapama, řešit s nimi nějaké věci a sám to nemám jako tu ideální rodinu a ten ideální vztah a jsem rozvedený a vlastně teď mám nějaký partnerky, rozcházím se s nimi a scházím a tak. Tak jsem si uvědomil, že prostě jsem jenom na cestě a jsem obyčejný normální chlap. Jo. Že ty věci, které jsem se naučil, když mám ten vztah, tak snažím se je používat a přijde mi, že to nějak funguje. Jo. Ale vždycky se mi tam objeví něco, co ještě to jako nezapadlo. No. Ještě jsem nenašel tu, u který by to všechno zaklaplo. Třeba taková není. A nebo už je někde za dveřma. No. Takže já vlastně jsem taky na cestě. Ale je zajímavý pro mě, že poměrně rychleji vidím věci, které mi nefungují, nebo které nefungují v tom vztahu. A učím se vlastně to buď to dřív řešit, anebo dřív si říct, hele, jako není to, buď to se budeme jako trápit tady něčím, že se budeme snažit předělávat jeden druhýho, anebo hledat někde něco, co tam není,
a nebo si se jako s láskou rozejdeme. Jo. Tak to já se učím to s láskou se rozejít a nemít tam ty výčitky a je to pro mě taky těžký, jako z toho neutíct. A tak to, hele, učím se, takže jsem na cestě. Děkuju moc za tvoji otevřenost, toho si vážím. A taky jsem se svýho času prala s tím, že bych přece měla být dokonalá, když chci vést ty ženský kruhy a tam vlastně předávat nějaký moudra a tak dále, ale pak jsem právě přišla na to, že o to ale vůbec nejde, že jediný, co já vlastně můžu tady a teď dělat, je dílet to, co žiju a třeba to někomu něco přinese. Ale už tam nemám takovou tu ambici, jako musím všem jako ukázat, jak by se to mělo dělat, protože to nevím. To prostě nemůžu nabídnout a takový to jako ego, který prostě by to rádo vědělo a nabídlo a prostě všechno to zvládlo, tak zkrátka muselo jít do pozadí. A já vím, že prostě i když budu sdílet svoje nedokonalosti a třeba to, že ano, téma partnerství je pro mě už několik let právě po příchodu dětí velký téma, který ale tak jako odsouvám, protože pro mě je mnohem jednodušší jít do seberealizace a tvořit, ale vlastně u toho se mi pak děje to, že můj muž se cítí neopečován. A já z jeho strany samozřejmě taky, ale tam ani jsme nevytvořili prostor, aby k tomu mohlo dojít, jo. Takže já jsem si teď dala závazek, že každý měsíc prostě si zajistíme den a noc spolu, bez dětí, a vytvoříme vlastně nějaký čas, kdy nebudeme řešit nic jiného. A aby vlastně vůbec mohlo dojít k tomu, že budeme cítit svoji blízkost a vlastně, no, zachytíme, kdyby tam právě byly nějaké tyhle ty tendence, protože já jsem právě minulý rok si říkala, to už nemá cenu, prostě jsem nepochopená, neoceněná, tak už to snad ukončíme, ne? Ale pak jsem si říkala, jako to by bylo zvláta do louže, tak bych byla sama se třema dětma, nebo bych si našla chlapa, se kterým bych prostě žila to stejný, jo? Ve chvíli, kdy bych si nevyřešila téma svojí sebehodnoty, kterou jsem odvíjela od toho, kolik prostě, nevím co, bych vyžehlila triček a zorganizovala kurzy, jo? To říkáš moc hezky, protože v momentě, kdy to není vyřešený, jak se nám to stále opakuje. A já fakt jsem vděčný za to, co se mi teď děje a dělo, protože já bych bez toho si spoustu věcí neuvědomil a nevyřešil. A já vlastně, když mám nějaký vztah, tak jsem v něm hodně naplno a hodně intenzivně. A všímám si těch věcí, kdy se dotýkám svých bolístek, jestli tam nějaký jsou, a kdy jsou tam bolístky té druhé strany. A je to, uvědomuji si, když to mám zvědoměný, tak je to vlastně jako fičák, že během chvíle spolu zažijeme spoustu, to je jako kdyby jsme spolu žili několik let. No. Tam je velká otevřenost, najdeme ty rány a řekneme si, jestli to má cenu dál nebo nemá. A já jsem za to vděčný, protože jako žít ve vztahu, kde mi není dobře, to už jsem zažil. Jo, a to není jako, že by ten vztah byl šílený, ale jsou to jako jemnosti, které ve finále jako nedělají dobře ani jednomu. A takových vztahů jsem měl vlastně x. A neuměl jsem z nich jako odcházet, nebo bylo to pro mě těžké, bylo to jedno z mých témat. Nechci zklamat jako můj otec, který odešel od nás, tak jsem říkal, aha. Já už jsem o tom mluvil xkrát, takže no, je to tak, že potřebuji si uvědomit, že můj otec dělal to, co mohl, a neuměl to líp, takže já taky můžu dělat jako chyby, dělám to, co umím, nebudu se snažit to dělat líp, něco, co nejsem, ale budu to dělat vědomě. Jo. Bylo pro mě zajímavé si uvědomit, jak jsem hodně na straně maminky, protože jsem vyrůstal s mámou a ten táta tam nebyl, jo. To je ty muži tam nebyli. Ale ono možná s mojí mámou se nedalo žít. Jo, a zase, aha, tak máma, anebo možná ta máma moje taky dělala všechno, co mohla a neuměla víc. Jo. Takže já jsem vděčný za své rodiče a teď je řada na mě. Jo. Takže budu dělat to, co umím, a budu se snažit to dělat tak nejlíp, jak umím. Budu se snažit být vzorem pro své děti a být tam pro ně. I když je to třeba těžký pro mě, když s nima nejsem v té každodenní
jako bázi, jo, že s nima jako nejsem denně. Ale když s nima jsem, tak s nima být naplno a vědomě a ne ten otec, co jako není. No, a tak to je zase jako moje téma a uvědomuji si, vlastně se bavíme o tom, o nějakých přechodech a o tom, co dělám. A tam jako je důležitá věc a vlastně se toho dotýkáme při celém našem rozhovoru. A v momentě, kdy mě někdo dobře neprovede tím odchodem od rodičů, nedokážu si vyřešit ty věci se svým tátou, se svojí mámou, tak mě to, ať níž si to uvědomuju, následuje celý život. A dělá mi to někdy peklíčka. Jo, protože sebehodnota, v momentě, kdy to chytím od táty, je otázka, jestli tvůj táta ještě žije, jo, jestli máš možnost to ještě tam jako se s ním jako dořešit, docvaknout, aby i on řekl nějaký věci, že, protože on už dávno to tak třeba nemá. Jo. Je to, velmi často to jsou ty naše vnitřní rodiče, že já si myslím, že můj táta by byl na mě pyšnej nebo by byl jako smutnej, kdybych nebyla taková. Jo. Ale on to možná už dávno pustil a je možná jenom šťastný, že mě vidí a že vůbec jsem. Jo? A nebo ne, nebo si v tom jede dál a tím mi to ještě jako prohlubuje, utvrzuje a já si nedokážu udělat ty hranice, postavit se, anebo můj muž mi nepomůže udělat ty hranice a říct, hele, to je moje žena. A ona už nemusí tohle, už to nemusí poslouchat. Jo? Jako, že se tebe jako ženy někdo zastane. Jo? A zároveň vnímám, jak těm chlapům to dělá peklíčko, když ta maminka je pořád ovládá. Jo? A to mi si říkají, to mě se dávno netýká, ale když přijedu na návštěvu k mamince, tak jsem na ní naštvaný, a nebo mám takový divný pocit, a nebo mi zavolá, jak to, že jsi nevolal, a já s tom mám divný, jo, jakože vlastně to tam jede, furt to, že nedokážu od té maminky odejít na tu dospělou mužskou stranu. Jo? A to, že mi je fakt 40, nic neznamená. Jo? A to, že třeba zase, že my jsme se bavili o těch vztazích, jako táta, máma, no, tak ten táta je pro ty chlapy velmi často buď to veliký téma, anebo to téma pro mě není, protože oni ho nechtějí ani vidět. To už mám vyřešený, s ním já se nebavím. Takže zase, já můžu svý rodiče takhle jako uklidit někam do nějakého šuplíku, klidně je můžu i pohřbít, jakože už nemusí žít, ale v sobě jsou tam někde jako zavřený v nějaký kleci a řvou tam na mě, nebo dělají tam peklíčko. A já, když si to nevyřeším, tak pak se to projeví na mým vztahu, pak se to projeví na mých dětech. Jo? A vlastně se to se mnou táhne. No a takže hodně, a to by bylo jiný úplně povídání, tak to, co dělám s chlapama, je, že jim pomáhám si projít tímhletím procesem, abych si jako odešel od té maminky, poděkoval jí, začali respektovat a měli rád takovou, jaká je, i když je to fakt těžký. A postupně si to jako léčil, pouštěl, aby mě vlastně, když přijdu za tou mámou, když ještě žije, aby mě vůbec nevytočilo to, že mi nandá o 4 knedlíky víc, než jsem chtěl. Tak to s láskou jako nedojím a řeknu, mami, ty jsi fantastická. A nemusím říct, kolik já ti to budu říkat, že ty knedlíky jíst nebudu. Jo? Je to tak jako, a zase s tím tátou, jakože dokážu za ním zajít a poděkovat na svůj život. Že ho dokážu říct, tati, děláme si mužský vejlet, vemu syna, pojď s náma. Jo. Nebo vememe ještě bráchu, nebo ještě strejce. A povídáme si, vlastně učím je to, na co jsem já přišel, na to, co oni neměli prostor, neměli šanci, nikdo je to nenaučil. A už zase mluvím dlouho, tak ty mě nezastavíš. Ne, já u toho přemýšlím právě nad tím, jak teda ve chvíli, kdy člověk jako malý kluk neprošel tady tou laskavou separací od maminky a víc jakoby přilnutí k tomu tátovi, se kterým to pouto běželo, mělo být vlastně v něčem v dospělosti silnější než s tou mámou, tak jak to teda se pak do jaký jsou ty přechody teda pro chlapy? Ale je x kurzů, kde se to dá dělat. Jo? Jsou nějaký konstelační mužský, jsou nějaký mužský kruhy, některý jsou na to zaměřený. A dá se to dělat teda buď to v tom kruhu s ostatníma chlapama a tam je hodně silný to, že slyším i ty varianty, které mě třeba nenapadnou a řeknu si, aha, tohle já mám taky. Jo?
nebo tohle jsem měl taky, a tohle už má třeba pořešený, tak jsou nějaké takovéhle kurzy, jsou nějaké individuální sezení, koučování, zase potřebují k někomu, kdo má tenhle ten koncept. Jo. On to možná může mít jako jiný koncept a nějak to zafunguje. Mě třeba jako fakt mám rád ten pohled na to, když jsem malej, tak se mám nějaké věci naučit, pak jdu do té dospělosti a abych se do ní dostal naplno, potřebuji, aby maminka mě pustila a aby tatínek mě přijal na tu mužskou stranu a učil mě ty věci, co se naučil on, nebo minimálně co zná sám o sobě, protože jsem z půlky stejný jako táta. Jo? Potřebuji jako mít to uznání, ten respekt. Potřebuji si ho vysloužit, to není jako, že mi ho dá, aniž bych se ho nezasloužil. Ale pomáhá mi to, abych si ho dokázal zasloužit, abych jako... pomůže mi, abych vlastně si dokázal vážit sám sebe. Já pak jsem ideálně v té rané nějaké dospělosti, kde se začnu o sebe starat, osamostatním se, bydlím sám, dokážu se uživit, dokážu se o sebe postarat a pak se začínám starat o někoho dalšího. Jo. Takže najdu si nějakou partnerku nebo partnera a jsem prostě a zakládám vlastně novou rodinu. Jo. A učím se v tom fungovat, v tým vlastně mý nový identitě dospělý. A pak nějakou chvíli zase se potřebuji zastavit, otočit se a říct si, tohle jsem vybudoval, opravdu jsem odešel od té mámy, nemá tam ještě nějaký, jako, to jsou jak chobotnice někdy ty maminky, a nemá tam ještě nějaký jako pařátek nebo chapadílko, který mě jako vztahuje a možná má, tak ho s láskou jako takhle odlepím a pošlu jí ho zpátky. A co ten táta? Fakt si mě váží, potřebuju to ještě, je to pro mě ještě důležitý, nebo už jsme si ty věci řekli a vídáme se, máme spolu hezký vztah. A co ta moje žena, co ty moje děti, jako podívat se, dokázal jsem se uživit, dokážu vědět, že i když prostě padnu na hubu, že dokážu vstát, mám okolo sebe nějakou skupinu lidí, jo, fajn, tohle mám, a kam teď dál? A tohle, když neudělám, tak buď to tam mám někde ty chapadílka maminky, nebo tam mám toho naštvaného otce, který mě nerespektuje, nebo já jeho, nebo tam vůbec není a já o něm nechci vědět, nebo tam mám naštvanou ženu, nebo tam mám děti, které prostě začnou tím, že jim jako chybím, tak začnou dělat nějaké věci, začnou možná somatizovat. A v nějakou chvíli, i když to mám, tak nepodívám se kam dál, protože já nemůžu v tomhle tom žít jako po zbytek života. Jo. Já vlastně v nějakou chvíli potřebuji nějaké věci změnit. Ať už se přestěhuju do Strakonic, jo, nebo ať už prostě jdu do jiné životní fáze, do nějaké té moudrosti, zralosti víc. A když to neudělám, tak přichází ta krize středního věku. Jo, že vlastně mám všechno do pytle, ale něco mi chybí. Jo, tak to začnu řešit. Vždycky říkám, chlapi to řeší 3M, milenka, motorka, maraton, fantastická věc. Protože to tak dělají všichni, tak to udělám taky a bude mi dobře, ale není mi dobře. To je ještě horší, ještě se rozvedu třeba, blábla. Jsou šílený scénáře, ale já potřebuji vlastně se jako podívat, co jsem zažil, abych si řekl, kdo jsem teď, ve 30, ve 40 a kdo chci být. Jo? Co je tam to, co mě baví, na co už, jako, co už si můžu dovolit, na co už mám třeba peníze, na co už mám čas, na co už mám moudrost. Jo? A vlastně jdu dál, někde hledám to osobní poslání, hledám to, co vlastně bych dělal, čím můžu být já užitečný svýmu okolí, možná nejbližšímu, začnu těch blízkých, pak to začnu zvětšovat, možná čím můžu být užitečný tady planetě, ale potřebuji mít ty věci srovnaný jako blízko sebe. Jo? Nemůžu se vrhnout do planety a být prostě bezdomovec. No a tohle vlastně jako dělám a u toho někdy mi k tomu vmáhají ty mužský kruhy u toho zastavení nebo kurzy a ty jsi vlastně začala tím, jak to udělat, když nemám ty věci dokončený, tak někdy si je můžu udělat i sám, je to i v nějakých knížkách popsaný, jo, nebo mám nějaké věci na stránkách, já teda jsem nestíhám to furt jako dopisovat, takže jsem občas líbím, že něco napíšu a no, nebo si poslechnete někoho a tím si to tříbíte, řeknete si, tohle je moje cesta, tohle už je mimo, jo, že vlastně nad tím přemýšlím. Ještě mě zajímá jedno téma, kterým jsme se nedotkli. Já mám pocit, že na to video budou pravděpodobně koukat víc ženy než muži. A to téma máma a syn z pohledu té mámy, protože
je možný, že prostě naše muže tyhle si témata ještě nezajímají. A z rodinných konstelací víme, že ve chvíli, když se změní jeden prvek v systému, mění se celý systém. Takže co ta žena, která dejme tomu už je na cestě a přemýšlí vlastně nad souvislostma, co se jí děje v životě a jaký jsou třeba toho prapříčiny, tak že ona, zajímají nás potom, jak to budou mít naše děti a chceme, aby se měli líp než my. Tak co třeba řešíte na těch kurzech pro mámy a syny, nebo jestli máš jenom, já myslím, to je velký téma, ale v krátkosti teda něco, co ta žena máma může dělat, aby už rovnou ty chapadílka si nechala a dávala je třeba do určitého věku, kdy je to potřeba, protože ten malý chlapeček by to ještě sám nezvládnul. Myslím, že asi nejjednodušší je důvěřovat. Některé věci nechat být, pustit, jako věřit v to, že ty kluci, chlapi, že vlastně jsou jako dobrý. že si to jako dokážou najít. Že někdy, kdy tam chodí mámy, který říkají, hele, ten můj muž na to vůbec není a co mám dělat, když on jako nechce. A někdy chodí s tím, že on tam vůbec není, tak co mám dělat jako máma, jo, abych to neskazila, nebo abych z něho udělala muže. A nebo a to je fantastické, když přijdou a říkají, oni na to makají, já jenom potřebuji vědět, jestli, abych se jim do toho nepletla. Jo, a chci vlastně mít ještě nějaký ten kontakt s tím synem a chci to mít vlastně nějaký hezký vztah, jo, na jiný úrovni. Takže to, co je důležitý a to, co nejčastější pro mě jako ta chyba, nebo to, co někdy dělá peklíčko těm klukům, je, že ta maminka si myslí, že přesně ví, jak to má udělat a snaží se to natlačit do těch kluků, do toho muže a vlastně jako tlačí. Tlačí v té dobré víře, jo. No někdy my jako chlapi potřebujeme pošťouchnout, pokostrčit, ale když je to moc, tak chlapi jako nastaví kopita, zepřou se a nechtějí to dělat, jo. Někdy ty kluci to dělat nechtějí. Takže netlačit, to je tak jako nabídnout a věřit, jo. A nechat to na jiných chlapech. Když má syna, tak zařídit to tak, aby mohl s tím tátou víc času trávit. Podstačit mu nějakou knížku, poslat ho na nějaký kurz. Jo? Sdělit mu to, co si sama objevila. Ne, že já to jako vím a on je jako úplně mimoň. A tak to na nich nechat, protože z nějakého důvodu si toho muže vybrala. Možná protože je to mimoň. A ten syn bude pravděpodobně dost podobný. Tak to je, když jako nepřetlačím muže, tak syna taky nepřetlačím, že bude dost podobný. Tak jako s láskou, tak jako posílat, zkoušet a pouštět. Jo. Nedělat všechno za ně. Ale to je jako, že někdy je fakt opečovávaj od svetru, ponožek, od svačinek, jo, od úklidu, ale oni je pak opečovávají i v tom, kam půjdeš na kroužek, jaký máš žít život, jakou holku si máš najít, jakou práci máš dělat, aby, jo, a myslej to s nimi a fakt jako je tak opečovávají, že oni nemají šanci si jako růst, rozbít si tu hubu, padat, stávat se, jako, jako vytvářet. A ty kluci prostě jsou takový, že si to potřebují vyzkoušet sami, a když si nevyzkoušej žít, tak se to nenaučej. Jo? Budou umět jenom to, že je maminka opečuje a pak si najdou ženu, která bude nová maminka, která je opečuje. A budou to očekávat, že takhle se to dělá a nebudou to umět. Budou fantasticky emoční v ženském principu, ale vlastně nebudou umět stát na svých nohách. A nebo zase toho na ně hodí jako spoustu a ty kluci jim dělají partnera, když tam ten táta není. Jo, to je taky velký peklo. V momentě, kdy ty seš ten jediný kluk, ty seš ten jediný chlap, který se o mě postará, ještě že tě mám. Jo, ten tvůj táta, ten je úplně marný, ale ty tady se mnou budeš navždycky, viď? A on řekne, ano, mami. No, a pak jako v nějakou chvíli se naštve a bude steklej a vlastně uteče z toho. Tomu nic jiného nezbývá. A nebo tam bude v tom naštvaný a budou na sebe hnusný oba dva, protože se zamění role, že syna se z něho stane partner. A tak to asi jako, myslím, že posluchačky asi vědí, ale někdy se do toho jako zamotá. A takže posílat je k těm chlapům, ty kluky, nacházet jim mužský kolektivy. Někde nějaký sport, skauty,
nějaký jako oddíl někde, kde je hodně kluků a kde oni se i trošku jako očukají, zároveň jim jako říkat věci, co cítím, co vnímám, aby trošku znali i ten ženský svět, ale jako se říká, že muže dělá mužem jenom jiný muž, ne žena, jako jiný muži. A my jako chlapi velmi poznáme, jestli ten kluk nebo muž je v té svý mužské energii. Nevíme jak, nevíme čím, ale do dveří přijde prostě chlap a já během chvíle vím, jestli jako je to muž s velkým M, jestli je ve svý síle nebo není. Stejně tak si myslím, že to poznáte i vy jako ženy. Jo, ale je těžký někdy říct, čím to je. To vidím. A velmi často to ty maminky někdy mají ty klapky, protože ten jejich synáček je přece úplně fantastický. A on by to nikdy neudělal tohle. Jo, no a to je. Takže jsem se zase rozkecal, pardon. A kdy myslíš, že je vhodný čas na tohle z to pouštění? A protože já třeba s Františkem, mým synem, to vnímám tak, že je moje 7, jak jsem říkala, a už tak jako od toho loňského roku vidím, že už jako tak nestojí o tu moji péči, nebo dejme tomu projevy, třeba jako, že bych ho chtěla obejmout a dát mu pusu, tak já vždycky čekám, až přijde sám a pak jako se mu věnuju, ale už to není tak, že bych ho jako třeba do toho loňského kontaktu nutila. I kdybych třeba zrovna mě jako chtěla udělat, protože mám změnilou náladu, ale vidím, že už jako já jsem malý. Mohu řekl, že jsi špatná, ale to ještě 7 letech neříká naštěstí. Na to se taky chytám, ale jestli teda je tohle ten věk, kdy třeba jdou děti do školy, nebo je tam nějaký jiný období, kdy už se to jako hodí to prostě začít pouštět? No jasně, to už je to dávno, už ho pouštějí. V nějakých věcech, no to je dobře. Je to tak, že oni si že jenom přijdou do té první třídy a tam už po nich chceme tu samostatnost. Aby si dělali svý úkoly, aby dělali, v něčem to po nich chceme a v něčem jim to zase jako nedovolujeme být ty samostatní. Někde z nich děláme ty děti víc, než oni potřebují. A to, jestli ho chceš obejmout, tak ho obejmi a řekni jenom, pojď, já tě potřebuji obejmout. Jo, říkej mu, proč to děláš, co se v tobě děje, ne, že on jako musí. Tak to normálně dělej, obejmej ho. Hele, mýmu synovi je 15, a já, když jsem s ním na kurzu, tak on vždycky je takový, jo, čau, tati, jo, taky. A já si pak někdy sednu nebo sedíme u ohně a on přijde a vlastně vyvleze na klín a schoulí se mi na klíně i to, on už mi je podsať, jo. Tak prostě se tam schoulí, obejme mě a je tam, potřebuje tu moji blízkost. Takže ty kluci, třeba ten můj syn je víc dotykovej než dcera. Jo. Dcera to je taková kočka, ta se obejme jenom, když přijde a úplně to. Vždycky říkám, pojď, já tě jako chci obejmout, tak ji obejmu a říkám, připaš, že ona tam jako stojí, tak jako, a on, že jí to jako učím, jo, a je to jako vtipný, že ona úplně není dotyková, tak ji do toho nenutím a dělám si z toho srandu a ten synek jako ten přijde, obejme mě, ten to tam má víc a zároveň si jako najde ten čas, kdy chce on, že to není, že já ho nutím, jo, protože to je taky jako vnímám, že někdy není ta chvíle, kdy prostě přijdu a když si je nesvůj, tak ale někdy řeknu, pacem a dej mi pusu a já mu dávám pusu a objímám ho a je to moje, je to pro mě to je důležitý a myslím si, že i pro něj to je nějak důležitý. A tak to prostě dělej, jenom říkej, proč to děláš. No, a když ho jako pouštíš už teď a za táto a řekni třeba, hele, tohle, pokud tam máte rozdělený nějaký role, tak řekni, tohle je chlapská role, běž to dělat s tátou, nebo nauč se to, ať tě to táta naučí. Jo, nebo teď tě to naučím já, abys to uměl ty. A super. Pouštět, co to jde. No. Dobře, díky. A já cítím, že už jsme se dostali k závěru našeho rozhovoru. Pravděpodobně už tam hrajou závěreční titulky filmu. Přesně, tak rychle, co jsme ještě neřekli. Já myslím, že pokud budeš mít zájem, tak se můžeme domluvit ještě třeba na někdy příště, protože těch témat jsme otevřeli hodně a to je... Jestli to někoho bude zajímat, víš? Ty. No uvidíme, tak uvidíme. Ale kde tě najdou diváci, když by je třeba zajímalo víc, jaký děláš program, můžeš tak sdílet část svůj web? Jo. Stačí se podívat na www.otecasyn.com
Tak a tam jsou vlastně všechny věci, i otec, dcera, matka, syn, mužství a nějaké takové věci. Tak najdete tam na mě kontakt, jsou tam i nějaké videa, podcasty, nějaké povídání, tak jestli jsem vás nezabil dneska nějakýma řečma, tak si můžete ještě něco pustit a nebo mi napište a rád vás uvidím. Super, děkuju moc. Já bych ráda pozvala ženy, který láká víc zkoumat ty otázky mužský a ženský energie a principů v nás, tak příští týden nás čeká podzimní rovnodennost a já na to chystám právě online ženský kruh v rámci cyklu Kolo roku v mateřství, takže tam se to, k tomu budeme vracet a budeme vlastně sdílet, jak to kdo z nás vnímá nejenom právě v sobě a co se děje v životě, ale i jak to máme v těch partnerstvích, protože prostě tam to zrcadlení je neoddiskutovatelný a věřím, že ve chvíli, kdy nám jednotlivcům se povede dostat jakž tak do nějaké rovnováhy, tak se to v těch partnerstvích vždycky projeví. Asi to doufám. Tak jo, tak moc děkuju. Já taky. Loučím se, já zase někdy příště. No, já se omlouvám za tu frňákovou indispozici. A mějte se krásně, dámy i muži a tak. Pozdravu děti, obejm je za mě. Obejm je. Tak jo, díky moc, tak já to tady zastavím. Ahoj. Ahoj.